OK, let's go. Jsem v Q, zabodnujeme Nocturna, jedem klasický Lilia gameplay, klasická jungle. OK, jsme ve hře. Tak mám proti sobě Vega, jo, proti Vegu jsem ještě nehrál, tyjo. Viz na midu, Mordor na topu, Eška, Soraka, ty se budou dobře gangovat. Je zajímavý, jak teďka ta hra je úplně rychlá od nový season. Baví mě to jak svině, když člověk nemusí prostě hodinu čekat na to, než se spawnou minioni, nedělají se invity žádný, je to zbytečný úplně. Je to rychlejší ta hra, no. Vyplatí se smajtovat redko? Nemám tucha. Level 2, gang. Já tady ještě umřu. Já tady umřu. Ale použili všechno. Na piču gang, ale všechno použili. Nemají flash, ani jedna z nich, jsou free killy pro ně. Prosím. Nice. Serte na to. Umřem tady, jako. Ono má bariéru. Nice. Good job. Tak jo. Měli by se všichni naučit varit. Když je vize, tak to je vyhraná hra. No samozřejmě, když nedáváte takovýhle vize, no. Viego jde na druhou stranu, takže dáme tady ty sráče malý. Nice, máme je. Dělal velkou chybu ten Viego. A to Eška, pičo. Bohužel, no. Zapomněl jsem, je to Soraka. Proč? Umře? Nice. Vyzoš. To umře, ne? Nice, Leandry. Let's go, good job. Nice. Good job. Ten fist neumřel. Cože? Teď ano, umře. Jede. Nice. A škoda, že ta Zoe to netrefila. Co jsem... Já nemám ultinu. Uspí, já jsem neměl ultinu. Jsem trošku pokazil. Já jsem tam chtěl flashnout a dát ultinu, že uspím. Nice, papal to čugat. Spí. A baronek. Ale já tady umřu. Ty píčo. Tohle vypadá jako krásná hra. 4-0, 6-1, 0-1, 12.
Lepší to být nemůže. Jebeme a prostě si dáme draka a potom to budeme fajtit, Cho'Gath to tam potankuje. Jako upřímně za mě drak je lepší vole než 5 kg, protože to dá celému týmu. Dobře, draci. Dobrou noc. Hej, zas ego dám trošku. Nice, nice. To je GG, 20 minutovka. Bum. Nádherná 20 minutovka. Good job. GG. Nádhera. Krása nádhera. Honor Cho'Gathovi. Nádhera. Mistrovství 9. Krása. Nádhera. S-tier. Bronze 1. 3 honory. Nemůže to být lepší. Jungle Div 3-7, 6-3. Nemůže to být lepší.